Nacházíme se v domově dětí a mládeže na Bílé hoře, kde se v současné době odehrává mistrovství České republiky v Pokémonech. No a my jsme tady proto, aby jsme vám celou tuto akci přiblížili z hráčského pohledu, protože všichni tady hrají na Nintendo DS a my se půjdeme kouknout na to, jak to tady probíhá. Vedle sebe mám teďko hlavního organizátora této akce, Morxe. Přiblížil by si nám tento turnaj? Tak, tenhle turnaj je vlastně navázáním na tradici asi 6 let starou, kdy jsme začali ještě na GBCčkových hrách. Je to vlastně mistrovství České republiky v Pokémonu, děláme to každý rok vždycky ve hrách, o kterých je zájem, což znamená většinou nejnovější generace, případně dobíhající nějaká stará, kde je ještě dostatek hráčů. V podstatě sjíždějí se sem běžně lidi z České republiky, někteří i ze Slovenska a hraje se o titul mistra Pokémonu. Je to rozdělené na dvě kategorie podle typu tréninku, vlastně na takový ty obyčejný hráče, kteří trénují jen tak, a potom na advanced skupinu, což jsou lidi, kteří vlastně trénují se znalostí určitých herních mechanismů, který vlastně by měly být teoreticky náhodný. Mám tu čest mluvit s vítězem prvního klání, které tady zatím máme. Kterou verzi Pokémonu hrajete? Já mám Black 1. Na DSku jsem hrál i Metroida, to je jedna z mých nejoblíbenějších her i na Víčko. A DM byla fakt jako skvělá hra. A pak Mario, no, jak na DSku, tak na Víčku. Asi. A Mario Karty třeba tak, no. Jak zatím hraješ? Jak jsi úspěšná? Zatím podle všeho 3 výhry a 1 prohra. Na tomto turnaji je hodně velké množství fanoušků, ty jsi jedním z nich, že? Ano, já jsem přišel fandit kamarádovi. A jak dlouho se vůbec zabýváš hraním Pokémonu víceméně na sportovní úrovni? Teďka je to vlastně už můj 4. rok. No, nejlepší můj víkend byl, když bylo asi před 3 rokama Halus turnaj a to jsem měl první místo. První místo, tak dobrý, gratuluju. Jak vypadají tvoje šance dneska? No, dneska nic moc.